Zdravím všechny fanklubáky. Již za pár dní odehraje česká fotbalová reprezentace ve Švédsku důležité utkání v boji o mistrovství světa, které se na konci letošního roku odehraje v Kataru. A právě k této příležitosti jsme si dnes pozvali na rozhovor mistra z roku 1996 a člověka, který má se švédským fotbalem vlastní zkušenost, Martina Hiského. Martine, ahoj. Zdravím všechny, dobrý den. Děkuju, že jsi za nás udělal čas, že se můžeme dneska spolu pobavit. Než se dostaneme k tvému angažmá ve Švédsku, představ se českým fanouškům, protože určitě máme i dětské fanoušky. Jak jsi se vůbec stal profesionálním fotbalistou? Celé vzniklo. Tak já jsem měl to štěstí, že jsem vlastně ve 13 letech přestoupil z TJHJ na jižním městě do Slávie Praha. A v ten moment jako jsem ten svůj sen, který jsem měl jako malý kluk hrát ve velkém mužstvu, ještě jsem byl fanouškem Slávie od malička, k fotbalu mě přivedl děda, který byl velký slávista, takže jsem vlastně od těch 13 let žil takový svůj sen velký. Musím říct, že jsem měl štěstí na trenéry ve Slávii. Do Slávie mě dostal pan Mareš a pak mě trénoval pan Olda Vojáček, který ze mě udělal stopera v té době. V té době se hrálo ještě ne v lajně jako dneska zónově, ale hrálo se na libero a dva předstopery. Udělal ze mě to libero a řekl mi, když budeš hrát na tomhletom postu, tak jednou budeš hrát ligu. A řekl mi to vlastně ve 13 letech. Tak tohle, když člověk slyší, tak si říká, to bude dobrý. Moc jsem mu nevěřil, protože se mi nechtělo. Já jsem byl střední záložník, vždycky jsem měl rád balón, chtěl jsem hrát dopředu a najednou ze mě trenér v tom věku udělá jako stopera. No, tak ze začátku jsem to kousal hodně jako těžce, ale musím říct, že to bylo dobrý rozhodnutí, protože v tu chvíli, kdy ze mě toho stopera udělal, tak se mi začalo dařit. Dostal jsem se do výběrů reprezentačních vlastně v 15, v 16 letech a tam jsem jako tušil, že bych mohl tu kariéru mít. Samozřejmě nikdy nevíte, je to prostě o velký dřině, ale taky o velký porci štěstí. Já jsem to štěstí měl. Vlastně první ligový zápas jsem hrál v 18 letech, tenkrát ve Slávii. Byla tam obrovská konkurence. To byla vlastně ta doba po panu Korbelovi, který přivedl do Slávie spoustu výborných fotbalistů a nejenom z Česka, ale ze zahraničí. Takže já jsem se tam svým způsobem nějak protloukal, dostal jsem se do toho ligového týmu a v těch 18 jsem okusil první ligu. Takže tam už jsem věděl, že ta kariéra profesionální asi mě nemine, že bude, ale samozřejmě dalším mým velkým cílem bylo jednou si zahrát za reprezentaci a to se mi teda bohužel nepovedlo. Ty jsi teď skvěle navázal na téma, který jsem se chtěl teď zeptat, což je tvá reprezentační kariéra. Ty jsi to vlastně do Ačka nedotáhl, ty máš starty za 21 a vlastně všechny mládežnické kategorie. Co pro tebe znamenalo v téhle době reprezentovat? A jestli si vzpomínáš třeba na svůj první reprezentační zápas? No teď, když se budeme bavit o těch mládežnických, tak to si nespomínám. Přímě řečeno, nebo možná takhle, první reprezentační sraz, bylo to právě v těch 16 letech, kdy jsme se sešli v Roudnici nad Labem. A pamatuju se, že jsem na ten sraz přijel a možná z nervozity nebo nevím z čeho jsem onemocněl. Opravdu jsem dostal jako teplotu, takže jsem nemohl absolvovat ten kemp, který byl úvodní, jako musel jsem odcestovat domů. Takže to byla první moje taková vzpomínka na reprezentaci, ale pak to šlo tak nějak samo. Tím, že se mě dařilo ve Slávii, hrál jsem vlastně vždycky s klukama, který byli o rok, o dva starší než já v těch dorosteneckých kategoriích, tak jsem ty pozvánky dostával. Pamatuju si, že jsme tenkrát ještě měli vlastně federální výběr, v kterém byli i kluci ze Slovenska. Pamatuju si Rostu Morese nebo Igora Dema, Marek Bažík. Tak tyhle ty kluci s náma v tom výběru tenkrát byli. Takže to je taková moje první zkušenost s reprezentací. Pak to šlo postupně, pak se Česká republika osamostatnila. Ten výběr samozřejmě byl už trošku zúžený, ale zase jsme měli velkou kvalitu. Pamatuju si, že jsme tenkrát hráli s 18 kvalifikaci proti Portugalsku, proti Polsku. Byli jsme velký outsider té skupiny a hráli jsme vlastně do posledního zápasu. V Portugalsku jsme remizovali 2-2, velice nešťastně, potřebovali jsme ten zápas vyhrát. A kdyby se to povedlo, tak jsme postoupili tenkrát na mistrovství Evropy. Takže
to mužstvo bylo dobrý, pak to šlo postupně, dostal jsem se do 21, vlastně už ten cyklus ještě jako dřív, než jsem měl. A bylo to zase daný asi tím, že jsem byl ve Slavii, která měla dobrý kádr, konkurenci, takže si mě trenér Kopecký vzal a hrál jsem v té partě, která byla Tomáš Galásek, Radek Slončík, já nevím, Ráťa Lokvenc, Honza Koller, tak s těma klukama, samozřejmě Patrik Bergl, Láďa Šmicer. No a ten cyklus se uzavíral, si pamatuju, olympijskou kvalifikací. Tenkrát jsem měl jet na olympiádu do Atlanty. A my jsme v té poslední barážovém utkání dostali Španělsko. Ale bohužel se ten zápas nepovedl a Španělé nás přehráli a do Atlanty se nejelo. Takže to byla taková zkušenost moje s tou první 21, s tím prvním cyklem. No a pak na to navázal ten druhý cyklus, kde už byli kluci jako Pavel Horvát třeba, nebo Ivo Ulich. Zase velmi dobrý fotbalisti, všecko. No ale bohužel ty moje reprezentační zápasy, nebo vlastně ty kvalifikační cykly nikdy nevedly k tomu, abychom se kvalifikovali někam na turnaj závěrečný, což samozřejmě pro mě osobně bylo velmi špatně, protože víme sami, že když se 21 třeba povede se dostat na šampionát, tak ty kluci pak mají obrovskou možnost se ukázat, upozornit na sebe a třeba si tím, že se jim daří v tom, na tom závěrečném turnaji dostat se někam na zahraniční zajímavý angažmá. Takže tohle to se mě nepoštěstilo. Měl jsem v té sezóně 95-96, o který jsi mluvil, kdy jsme vyhráli ten titul, vlastně poprvé pozvánku do nároďáku. Tenkrát to bylo těsně před Vánocema, před tou zimní pauzou. My jsme hráli poslední zápas v poháru UEFA s Racingem Lens. A po tom zápase vlastně končil podzimní sezóna a reprezentace odjížděla na zápas do Kuvajtu. Přípravné utkání to bylo. Tenkrát to vedl Dušan Uhrin, že bylo půl roku před Eurem 96. A já jsem byl nominovaný, protože ta sezóna ve Slavii se nám povedla, hrál jsem celkem stabilně, takže jsem dostal tuhle tu pozvánku. No ale pro moji smůlu v tom zápase v Lens jsem utrpěl zranění, nedohrál jsem ten zápas celý, musel jsem v poločase jít dolů, měl jsem zlomenou nadočnici a jařmový oblouk jako v obličeji, takže jsem musel na operaci a bohužel ten Kuwait mi utek, jako, takže tam mohla být. Tam jsem mohl jeden ten reprezentační start mít. Pamatuju si, že tenkrát místo mě byl donominovaný Karel Rada. A pak za půl roku Karel Rada byl v té závěreční nominaci na Euro 96, který se samozřejmě povedlo, který si určitě fanoušci pamatujou. A takhle blízko jsem tomu všemu byl. Jo, a samozřejmě jsem to prožíval. No ale tím pádem, že jsem neodjel na Euro, nebo do nominace jsem se nedostal, tak přišla ta možnost jít hostovat do Švédska, přesně v tom období, kdy se hrálo Euro v Anglii. No a já jsem to jako mladý kluk tenkrát využil a myslím si, že to pro mě byla obrovská sportovní i životní zkušenost. Ještě než se dostaneme k tomu Švédsku, tak to Euro samozřejmě 96. bylo fantastický z pohledu českého fotbalu. Byla tam už řada jmen, který to později na evropském fotbalu dotáhli hodně daleko. Měl jsi pak ještě nějakou možnost reprezentovat, nebo cítil jsi, že ta nabídka třeba na ten reprezentační sraz je blízko a že by ten start za to Ačko se mohl povíst? No upřímně řečeno ne, asi ne. V tu dobu, o které jsme se před chvilkou bavili, jsem tomu byl asi nejblíž. Ta sezóna opravdu byla úžasná. V tom roce 95-96 Slavia po 49 letech vyhrála titul a došli jsme do semifinále poháru UEFA. Takže to byly obrovské zkušenosti a tam jsem tomu byl nejblíž. Potom jsem udělal některé rozhodnutí v té své kariéře, které nebyly úplně nejlepší. Za chvilku se budeme bavit o tom Švédsku, ale potom mě skončila vlastně po roce, po té další sezóně 96-97 smlouva ve Slavii a byl jsem trošku jako řeknu hloupej, nebyl jsem úplně rozumnej, mohl jsem ve Slavii prodloužit, zůstat, ale rozhodl jsem se odejít do Brna a tam se to začalo trošku komplikovat všechno. Jo. Neudělal jsem dobrý krok, ale to se prostě stává a pak už, co si pamatuju, pak jsem se ještě vrátil do Slavie znova díky trenéru Ciprovi, který
mě zase podal pomocnou ruku a asi po dvou letech, který jsem strávil mimo Slávy, tak jsem se do ní vrátil. Zase jsem zažil krásný období, kdy se hrály pohárové zápasy. Vyhrál se pohár třeba český, ale co se týče toho, tý pozvánky a tomu, abych byl blízko k nároďáku, tak musím říct, že už jsem nikdy tak blízko nebyl. A už ty kluci kolem mě, samozřejmě už jsem byl starší, už jsem třeba nebyl tak perspektivní a kolem nás ta generace, nebo po nás ta generace, která přišla, tak byla úspěšná, že jo. Vyhrávala Euro, jo, přišla ta éra Petra Čecha spol, takže tyhle ty kluci, Karel Brickner se dostal k nároďáku a měl tyhle ty kluky, který s ním jeli to mistrovství Evropy a vyhráli ho, tak ty měli potom přednost v tom nároďáku a já už jsem tu šanci nedostal. Tak třeba se to podaří teď komu roli trenéra. Víme, že si vlastně nastoupil na kariéru trenéra, tak třeba se to podaří někdy na roli trenéra. No, pojďme k tomu Švédsku. Ty už jsi zmiňoval, že vlastně po tom mistrovském titulu, po tom tvým zranění přišla možnost jít hostovat do AIK Stockholm, do Švédska. Jak vůbec celý tohle hostování vzniklo? Kdo si tě vyhlédnul nebo kdo tě do toho Švédska dostal? Takhle musím říct, že to šlo tak trošku všechno mimo mě, jako nebyla to vůbec moje zásluha, bylo tam reciprocita, protože tenkrát AIK Stockholm nějakým způsobem spolupracoval se Slavií a my jsme v tom roce 95 na podzim, kdy se hrála Liga a pohár UEFA, tak ze Stockholmu k nám přišel na hostování z AIK Stockholm Dick Lidman, což byl útočník tenkrát. Jak to vzniklo, nevím. Prostě najednou se objevil v Čechách hráč ze Švédska. Pro nás si pamatuju, tenkrát to byla trošku rarita, že jo, o švédském fotbale. Nikdo nic moc nevěděl. Obzvlášť já, jako kluk, který mu bylo 19. Já jsem se soustředil hlavně na sebe a žádný jiný věci mě moc nezajímaly. Ale pamatuju si, že Dick Lidman byl jako hodně inteligentní kluk. Moc toho samozřejmě neodehrál, protože ta konkurence v útoku byla obrovská, byl tam Robert Wagner, Jirka Vávra, byl tam Láďa Šmicer, jo, tak do nějakých zápasů ligových nastoupil, nicméně asi po dvou měsících se zase vrátil do Švédska, no a na základě této spolupráce pak byla domluvený to, že někdo ze Slávie po té sezóně 95-96 v létě by měl jako na oplátku jít hostovat do AIK Stockholm. Ve Švédsku se hraje trošku jiným způsobem, není to podzim jaro, ale jaro podzim, takže oni měli odehráno v té době, si pamatuju, asi nějakých 7 zápasů v té sezóně, neodstartovali vůbec dobře. A co jsem si dohledal, nepamatuju si to. Jo, musím říct, že si to nepamatuju, že kdybych nedostal nabídku na tenhle rozhovor, tak jako vůbec nevím, kdyby ke mně někdo přišel, ale díky zápisku mýho táty, který mi vede kroniku, tak jsem se k tomu vrátil a vystřihoval různý články. Tak jsem si teď jako zpětně zase dozvěděl z těch věcí, které jsem viděl, že tenkrát jsme do toho Stockholmu měli jít dva, že Stockholm měl zájem ještě o útočníka nějakého, že se to dalo, nabízelo se to Jirkovi Vávrovi, myslím, možná Robert Wagner v tom hrál roli nějakou, ale klukům se moc nechtělo tenkrát a já jsem to tak bral, že je dovolená, jako, už jsme skončili, že je mistrovství Evropy, bude dlouhá pauza. Chtěl jsem si jít zahrát, chtěl jsem to zkusit, takže jsem bez ohledu na to, že kluci třeba nechtěli do toho jít, tak jsem se rozhodl to absolvovat a musím říct, že to pro mě fakt bylo jako úspěšná štace, že se k tomu určitě vrátíme, ale po těch 6 týdnech, který to hostování vlastně trvalo, bylo to nějak od 18. května tenkrát 96 do 30. června v době toho mistrovství Evropy, tak jsem tam odehrál 6 ligových zápasů. Mezitím jsem ještě stihnul jeden zápas za reprezentační 21. Jsem se přesouval ze Stockholmu do Dánska, kde se tvořila nová ta 21. pro ten nový cyklus, kterou vedl Ivan Kopecký. A bylo to pro mě opravdu velmi úspěšný. Já jsem dostal několik nabídek potom, abych ve Švédsku zůstal. Ale neudělal jsem to a neudělal jsem to asi z jednoho prostého důvodu. Tenkrát švédská liga byla poloprofesionální. Prakticky jenom dva týmy tenkrát v té době, a byl to IFK Göteborg a Helsingborg, byly profesionální kluby, ale ostatní byly poloprofesionálové. Takže AIK Stockholm. Ano, i AIK Stockholm, poloprofesionální klub, trénoval se odpoledne. Všichni spoluhráči tenkrát měli nějaké zaměstnání, prostě neživili se jenom fotbalem, což pro mě tenkrát bylo nemyslitelné. Já jsem přijel ze Slavie Praha, už v té době, že jo, profesionálové. Já jsem měl těsně po gymnáziu, nastoupil jsem na vysokou školu, ale tím, že to
jako to trénování dopoledne a tak dále, tak jsem tu vejšku jako zabalil, nezvládl jsem ji. Ale chci říct, že Švédové byli úplně jinak nastavení. My jsme třeba přijeli z přátelského nebo z mistrovského utkání, pardon, ve 4 hodiny ráno, protože se lítalo, že jo, Švédsko, velká země. No a kluci se sebrali z letiště, dali si hodinu jenom jako na vyspání a ráno se hlásili v práci. Jo, Dick Lidman, si pamatuju, tenkrát byl nějaký zprostředkovatelský firmě, takže opravdu denodenní práce. Odpracoval si svůj poloviční úvazek ve firmě a ve 4 hodiny byl na tréninku, takže takhle to fungovalo. A já v momentě, kdy jsem dostal tu nabídku tam zůstat, vím, že o mě měl zájem Göteborg, který byl teda profesionální, a AIK Stockholm taky měl zájem, abych zůstal, tak jsem se rozhodl, že jdu do Slávie, protože Slávie pro mě byla srdcovka. Byli jsme po té nejúspěšnější sezóně vlastně v té době a čekala nás kvalifikace Ligy mistrů, takže mě to hrozně lákalo a ve Švédsku jsem nezůstal, vrátil jsem se zpátky do Slávie. To musel být asi šok. Když jsi šel do toho Švédska, věděl jsi, že to je vlastně poloprofesionální soutěž? Nevěděl jsem nic. Nevěděl jsem nic. Byl jsem mladý kluk, který dostal prostě nabídku, šel jsem to zkusit. Vlastně jsem ani neměl žádný informace, že bych jako věděl, co bude, nebude. Tenkrát prostě jsem set na letadlo, odletěl jsem do Stockholmu. Tam mě vyzvedli, myslím, že Dick Lidman zrovna mě vyzvedával, ubytovali mě v hotelu Scandic, takže jsem celý ten 6-týdenní pobyt bydlel v hotelu. Pamatuju si, a to bylo pro mě úžasné, že tenkrát na ty poslední 3 týdny za mnou přicestovala přítelkyně tehdejší moje, současná žena Lucka, takže jsme měli v té době vlastně hoď spoustu času pro sebe, což bylo... Jo, tak dá se to tak říct. Jo, s fotbalem, ano, bylo to s fotbalem spojený, ale tak jako 19-letý kluk se svojí slečnou, že jo, 3 týdny sám, bylo to jako výborný a navíc se dařilo i fotbalově, jo, takže pro mě to byly, musím říct, velmi úspěšný, nebo velmi úspěšné období, no. Jak tě přijali ty samotní hráči v tom Švédsku, když tam přišel vlastně profesionální hráč ze střední Evropy? Tak Stockholmu se tenkrát nedařilo, měl za sebou 5 porážek a jako to mužstvo bylo stabilizované. Samozřejmě byla tam nepohoda, pamatuju si, nebo nepamatuju, zase jsem si to všecko připravil, koukal jsem se, jak to bylo. Vůbec jsem nevěděl, že mě trénoval Erik Hamren, mimochodem, jo, velmi známý trenér, který pak ved švédský národák, ved Island, jo, tak takovýhle trenér. V té době byl samozřejmě mladý, takže mě ani nepřišel, že by to byl nějaký velký trenér, ale takhle to prostě bylo. Byla tam řada výborných fotbalistů, kteří potom jako se dostali na ostrovy, že dobře, Skandinávie je blízko Velké Británie, takže řada z nich hrála Premier League, řada z nich hrála v nároďáku, třeba Magnus Hedman, brankář, určitě to fanouškům některým něco řekne, jo, nebo Gary Sundgren, to si pamatuju, tenkrát výborný stoper, který už teda byl starší, mu tenkrát bylo 29 let, ale překvapil mě, jak fotbalový byl, levá, pravá noha. Švédové obecně, jako všichni, jsou velmi, velmi dobře fyzicky stavěný, takže jako takový silový fotbal. Nejsou líní na krok jako, a jsou strašně týmoví. Takže tohleto, myslím si, že mě přijali úplně v pohodě, že prostě čekali někoho, kdo asi třeba bude, já nevím, trošku dát do toho víc kreativity, něco jako nadstavbového, ale já jsem byl taky jako v obránce, spíš takový defenzivnější typ, takže tyhle ty věci ode mě ani moc čekat nemohly. Pamatuju si, že jsem vlastně, když jsem přicestoval, tak se hrálo finále švédského poháru, do kterého jsem nezasáhnul, byl jsem jenom na lavičce, ale tohleto finále se AIK podařilo vyhrát gólem v prodloužení 1-0 a vlastně se zachránil Erik Hamren jako v pozici trenéra, protože předtím byla ta šňůra těch 5 zápasů a Stockholm byl na předposledním místě. Takže ten pohár se vyhrál, to samozřejmě tomu mužstvu dodalo trošku víc jako sebevědomí a nový energie. No a já jsem dostal příležitost vlastně v momentě, kdy se jeden ten spoluhráč vykartoval, takže jsem šel do zápasu, pamatuju si, že to bylo teda derby proti Djurgårdenu, to je něco jako Sparta Slávie, takže AIK proti Djurgårdenu, bylo to na domácím stadionu Rasunda,
který byl pro mě úžasný tenkrát, úplně něco jiného, než jsme byli zvyklí tady ze starého Edenu třeba, takže kapacita 36 tisíc lidí, moc fanoušků tam nechodilo, ale bylo to pro mě teda něco úžasného. A na tomhletom derby, kde jsem poprvé vlastně dostal příležitost hrát, tak bylo asi 16 tisíc fanoušků, velmi dobrá atmosféra. No a co bylo nejdůležitější, podařilo se nám ten zápas vyhrát 1-0, takže pro mě premiéra úspěšná. Nastoupil jsem na takový nezvyklý pozici, hrál jsem levýho obránce ve čtyřobráncovém systému, což se u nás jako v té době vůbec nehrálo, takže mě to chvilku trvalo. Navíc nejsem levák, jako byl jsem pravák, ale pamatuju si, že jsem hodně za tu dobu, co jsem tam byl, tu levačku jako vylepšil. No a celkově jako spokojený jsem byl a myslím si, že i AIK bylo spokojený s tím, že od té doby jsem vlastně v té sestavě zůstal a za ten měsíc jsem odehrál 6 ligových zápasů. 3 jsme vyhráli, 2 remízy, jenom 1 porážka z toho. Stockholm a AIK se zase jako vyhouplo trošku do klidnějších od té tabulky a potom celkově to vystoupení moje a vlastně i toho týmu bylo velmi kladně hodnocený. Ty vlastně, když tam přišel, tak se začalo dařit, vyhrál se pohár, vítězství. Co fanoušci švédští? Lišili se nějak třeba láskou k tomu týmu, k tomu sportu jinak než třeba tady v Česku? Já si přiznám, já jsem to nějak extra nevnímal. Ne, jako... Vím, že o ten ligový fotbal nebyl takovej zájem. Myslím si, že tady v té době byl větší zájem o ligový fotbal. Ale co se týče třeba švédského nároďáku, tak už tenkrát jako je to pro ně obrovská věc a Švédové jsou vůbec jako Skandinávci, ať jsou to Dánové, Švédové, Norové, tak když hraje nároďák, jakýkoliv sport, tak jsou výbornými fanoušky a myslím si, že český nároďák to určitě ve Stockholmu při té baráži pozná, že tam bude vynikající atmosféra. Ty se ve Stockholmu vlastně působil před 20 lety. Takže to město se určitě rozměnilo, ale určitě se teď chystá v březnu do Švédska plno českých fanoušků. Máš pro ně nějaký rady, ty typy, co navštívit, nějakou památku? Víme třeba, že Švédsko je proslulý svým metrem, který je unikátní, že stanice jsou vybudované ve skále, tak je něco, co bys doporučil českým fanouškům? Tak vidíš, to je novinka pro mě, že takovýhle metro, tak určitě ať se podívají fanoušci na metro. Já jsem tam tenkrát dostal auto, takže jsem se pohyboval autem, nejezdil jsem metrem. Pamatuju si, že jsme navštívili s přítelkyní, nebo vlastně s manželkou mojí současnou, s Luckou, že jsme navštívili muzeum Vasa, což bych doporučil asi, to je stará válečná loď, která se v 17. století potopila vlastně při své první cestě do Stockholmu. A zůstala 333 let pod mořem. Švédové ji v minulém století vylovili, zrekonstruovali, jenom tak jako trošku, protože ona asi v té slané vodě, když byla pod vodou, tak vydržela úplně netknutá. No a to muzeum je vyloženě postavený pro tuto loď, takže to je zajímavost. Ta loď, říká se, že to je nejkrásnější dochovalá loď ze 17. století, tak to je určitě taková zajímavost. Myslím si, že to by stálo za to, aby se fanoušci, když budou mít trochu času, podívali. No a pak druhá věc, asi švédský královský palác. To je sídlo královské rodiny, je možnost tam prohlídnout si korunovační klenoty a samozřejmě trošku nahlídnout do té historie Švédska. Myslím si, že ten palác je postavený od roku, nebo od 13. století, takže to jsou takové dvě zajímavosti, který by si asi český fanoušek, když bude mít trošku víc času ve Stockholmu, tak kromě fotbalu podívat se do těchto těch. Pokud se chystáte do Švédska na delší dobu než jenom samotné utkání, tak Martin vám doporučil tady ty památky, co určitě bude stát za to navštívit. Pojďme teď už k tomu samotnému utkání. Já bych se ještě vrátil k loňskému roku, kdy vlastně česká repre úspěšně prošla mistrovstvím Evropy, pak nás sledoval vlastně ta druhá část té kvalifikace o mistrovství světa. Jak teď s postupem času hodnotíš ten loňský rok z pohledu český repre? No já musím říct, že to, co nároďák český předved na Euru, tak to předčilo všechna očekávání, že se na to mistrovství Evropy, a myslím si, že to cítili fanoušci čeští, jelo trošku ze skepsí, jako, že budeme rádi, když postoupíme ze skupiny.
Ale musím říct, že to mužstvo bylo velmi dobře vyladěné, že Jarda Šilhavý se svým realizačním týmem dokázali být klidný, dokázali tomu mužstvu jako vtisknout určitou herní tvář a sebevědomí. A to, co si myslím zažívali fanoušci hlavně v Budapešti v tom osmifinálovém zápase, tak to je něco, co proč ten fotbal máme rádi. Že jo? Jako velký překvapení, vynikající zápas a zasloužený postup potom dál v tom turnaji. Takže celkově to euro si myslím, že snese přísný měřítka, že jednak ten týmový výkon, ale pak i ty individuality, které z toho vylezly, že jo, Patrik Šik, fantastický turnaj, Tomáš Vaclík v bráně, kterýmu se moc nevěřilo, že jo, před turnajem, protože nechytal ve Španělsku, takže za mě jako ten turnaj se povedl. Pak co se týče té kvalifikace, dohrávání, tak samozřejmě asi jsme čekali víc po tom euru, ale jsme si myslím teď v té fázi, že potřebujeme, aby ten náš nároďák a hlavně ty klíčoví hráči byli zdraví, aby Jarda Šilhavý měl opravdu z čeho vybírat a v tom týmu byla trošku větší konkurence, protože v momentě, kdy se vám zraní nějaký hráči a nebo vypadnou kvůli kartám, tak se to těžko nahrazuje, ale ten nároďák si myslím, že má sílu, že dneska disponuje i hráčema, který hrajou v dobrých soutěžích, nejenom český hráči, nebo českou ligu myslím, ale kluci hrajou v Německu, v Anglii, že jo, ve Španělsku, Kuba Jankto. Takže i tyhle ty zkušenosti a jsou důležitý pro ten nároďák. A i když se ten závěr té kvalifikace nepoved podle představ, protože jsme skončili až vlastně na třetím místě za Velsem, tak díky té Lize národů, kde jsme dokázali tu skupinu vyhrát a budeme hrát výbornou skupinu zase v tom příštím ročníku, tak jsme se do té baráže dostali. Takže za mě to, co to mužstvo chtělo a to, co český fanoušek chtěl, aby jsme se dostali do té baráže, protože přes Belgii ta cesta na světový šampionát jako byla nereálná za mě. Belgičani jsou odskočený a bylo to vidět hlavně v tom druhém zápase. Jo. Ten první zápas doma se povedl v té kvalifikaci. Ale takovýhle zápasy ukazují, že to mužstvo dokáže držet krok, že má kvalitu a musím říct, že při tom losu baráže jsme měli obrovský štěstí, že jsme se vyhli Portugalsku, Itálii a tahle ta cesta, prostě Švédsko, Rusko, Polsko, je to hratelný. Já věřím a jsem přesvědčený o tom, že když to mužstvo se sejde, ty kluci budou zdraví, tak máme sílu na to. A i když hrajeme dvakrát venku, což samozřejmě není výhoda, tak máme na to, aby jsme se o to mistrovství světa v Kataru porvali. Určitě všichni čeští fanoušci, včetně nás, věříme, že se to zvládne. Koho by si spřál, kdyby se postoupil přes Švédsko v tom druhém zápase, jestli Rusko nebo Polsko? Pro český fanoušky by asi bylo ideální Polsko i z hlediska dostupnosti. Máš ty nějaký svůj? Nemám. A myslím si, že to je celkem jedno, že jsou to vyrovnaný týmy, všechny čtyři, jako, jo, kde jsou samozřejmě nějaké osobnosti. Strašně bude záležet na té momentální formě a na tom, jako v jakém složení ty týmy budou. Každý to mužstvo má nějaké své těžkosti, řeknu. Jako, ta doba je nevyzpytatelná, tak já si jenom přeju, aby to mužstvo naše bylo opravdu zdravý a aby Jarda Šilhavý měl k dispozici takový kádr, jaký si opravdu představuje. A jsem přesvědčený o tom, že je to prostě hratelný. Jo, všechny ty tři soupeři jsme vyrovnaný, nebude to jednoduchý určitě, ale to mužstvo naše má na to, aby to zvládlo. Jak na tebe působí švédské národy? Co mají naši hráči od toho zápasu očekávat? Případně z pohledu tribun, protože se očekává, že bude plný stadion, nově postavený Friends Arena, který v tvý době, když jsi působil Švédsko, postavený ještě nebyl. Tak co čeští fanoušci i vlastně český fotbalisti mohou od toho zápasu ve Švédsku očekávat? No tak co se týče té sportovní stránky, tak Švédové jsou doma samozřejmě hodně silní. Ukazují tu ty poslední výsledky. Co jsem viděl, tak v posledních 14 kvalifikačních zápasech nepoznali porážku a to měli vlastně v té kvalifikační skupině Španěli, jo, ve skupině, takže i ze Španělskem dokázali doma vyhrát.
Mají nedávnou zkušenost s baráží, protože v roce 2018 že ho vyřadili v baráži Itálii. Sice to byl dvojzápas doma venku, ale bylo to tenkrát obrovský překvapení a Italové vlastně poprvé v historii snad nejeli na mistrovství světa. Takže z tohoto pohledu to určitě nebude jednoduchý. To švédské mužstvo, řekl bych všeobecně, jako Skandinávci se vyznačují takovou obětavostí, velmi dobrou organizací hry. Jsou poctiví do defenzívy, takže se každému mužstvu proti ním hraje hodně špatně. Mají, řekl bych, zažitý herní způsob, hrajou většinou v rozestavení 4-4-2. A dneska už to není úplně takovej ten typický, jenom řeknu ostrovní nebo severský fotbal. I Švédové mají individuality mezi sebou a hráče, kteří hrají v dobrých ligách, hrají prostě v těch klubech, kde působí, mají důležitou roli, takže v tomhle tom jsou nám hodně podobní. No a když budeme se třeba bavit konkrétně, tak Viktor Lindelöf, že jo, Manchester United, nebo Emil Forsberg z Lipska, si myslím, že jsou jako dva klíčoví hráči. Dobře, za mě je dobře, že žlutý karty má Zlatan Ibrahimovič, který se zase vrátil do nároďáku a asi před sebou má tu vidinu, že jo, mistrovství světa, kde by si ukončil kariéru. Tak myslím si, že je dobře, že nebude moc hrát, protože i když už má svůj věk, tak je to obrovská osobnost a když je na hřišti, tak si myslím, že ten tým se cítí jeho tak komfortně, dokáže je povzbudit, dokáže je dostat, i třeba když se trošku nedaří, tak je nakopnout a tak dále. Takže to je dobře, že hrát nemůže. A čekám prostě tuhej boj, no, nebude to jednoduchý, bude to asi o maličkostech, bude to o prvním gólu, který bude hodně důležitý. Švédové nedostávají moc těch gólů, že jo, dokázali na Euro ve skupině, že jo, remizovat se Španělskem bez gólu, kdy se hrálo na jednu branku, Španělé je drtili, ale moc zakončení neměli. Takže si myslím, že to bude opravdu asi o jednom góle, dobře zvládnout standardní situace ale určitě nás nečeká nic lehkého. Věřím tomu, že nějaký recept, až se to bude blížit, že to mužstvo naše najde a že to zvládneme. To byla sportovní část. A teď ta fanouškovská, ty jsi říkal, že švédští fanoušci je pro ně víc ten národní tým než liga. Takže asi můžou čeští fanoušci a čeští hráči očekávat švédský peklo. No, myslím si, že jo. Zase na druhou stranu si myslím, že jsou hodně jako féroví, že to nebude nějaký peklo jako v Turecku jo, nebo někde na Balkáně, když pojedeme. Takže jo, třeba včera jsem viděl srbský fanoušky na Spartě. Že jo. A i když jich tam bylo málo, tak to stálo za to. Tak Švédové jsou takový, bych řekl, jako umírněnější. Všichni, že jo, chodí se tam jakoby celá rodina fandit, všichni ve žlutých barvách, takže je to jako opticky z toho hřiště určitě to musí být krásný, ale nečekám zase, že by byla nějaká extra jako pekelná atmosféra, bude záležet na tom, jak do toho zápasu vstoupíme, jak to chytíme a přál bych si, teď samozřejmě se bavili o tom, kolik bude moct být českých fanoušků na stadionu, ale určitě český fanoušci budou mít šanci, asi to za chvilku jim řekneš, tak přál bych si, aby jich bylo co nejvíc a aby oni udělali tu pekelnou atmosféru, protože to, co předvedli třeba v Budapešti, že jo, na mistrovství Evropy, tak to jsou nezapomenutelné zážitky a myslím si, že všichni ty kluci, kteří jsou na tom hřišti, tak tohle to je žene, tohle je motivuje a bylo by to pro ně jako hodně povzbuzující. Tvoj nějaký tip na výsledek? Já jsem strašně špatný tipér, no, tak jako myslím si, že to může skončit o jeden gól a řeknu 2-1 pro nás třeba. Bylo by to hezký. Ty zároveň ještě pořád děláš experta v České televizi. Jak tam třeba probíhají přípravy na tohle utkání? Můžeme tě očekávat ve studiu? Tak tam se vždycky ten plán udělá třeba, já nevím, 3 týdny dopředu na to, jaký ty zápasy jsou. A tím, že já teď jako působím jako v profesionální soutěži jako trenér, tak jsem to už trošku omezil. Nevím, jaká bude nominace na tohleto utkání.
Je to samozřejmě přestávka, že jo, liga se nehraje, druhá liga se nehraje. Tohle to má na starosti Pavel Čapek společně s Vlastou Vláškem a Davidem Kozohorským, který dělají tohleto nasazení na tyhle ty zápasy. A uvidím, když by mě oslovili, tak si myslím, že je to zajímavý a že bych se samozřejmě rád zúčastnil. Určitě budeš moct třeba využít zápisky ze své kroniky, co se týká Švédska. Tak, tak, určitě. Martina, já ti moc děkuju, že jsi se nás udělal čas, že jsme se takhle dneska hezky spolu popovídali. Vám děkuju, že jste si vyslechli tenhle rozhovor a držme všichni palce českým fotbalistům v barážovém utkání ve Švédsku. Mějte se krásně, nashledanou.